Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. A dneska jsem našel úplný infinite money glitch. Záleží, kolik na to máte času. Ale vlastně jde o to, že na Steamu je hra jménem Banana. Je to vlastně normální klikačka, prostě klikáte tady. A vlastně jde o to, že tady to je někde napsaný, jo. Tady je to. Jednou za 3 hodiny dostanete random banán do vaší Steam kolekce. Prostě tady můžete dostat banán. Jak vidíte, tak tady ty banány mají nějakou hodnotu. Aktuálně se jich víc neprodává. Nejspíše vykoupil nebo nic takového, nevím. A můžou třeba padat banány. Nejdražší banán, co tam je, myslím, nějakých 1500 euro. Zhruba. To jsou iba tak. No prostě normálně si to stáhnete, tu hru. A když takhle otevřete, tak tady můžete klikat. No a vlastně i nemusíte, stačí, když to budete mít na pozadí a za třeba jednu hodinku, jednou, dvakrát kliknete, kouknete, jestli asi něco padlo, jestli ne, čekáte dál. To je celý. To je úplně jednoduchá hra. Potom je samozřejmě ty banány můžete prodat a nějaká částka, myslím, půjde i těm autorům té hry. A no nic, já vám ještě ukážu tady ty šance. A tady máte šance za co vám může za ty 3 hodiny padnout. 58% je normální, 34% common, 8% je rare, 1 ku 4 milionům je ultra rare, 1 ku 28 milionům legendary. Holy moly. No každopádně, tohle je všechno z tohohle videa. Takže zase čau.